skutečnost, co asi málo kdo z vás zná, ale co my zažíváme každý den. Když přijdete někdy po 6. hodině ráno, mezi 6:30 a 7:00, do kaple arcibiskupského paláce, tak tam najdete otce kardinála. Hodinu před mší svatou. A tam se modlí. Nejdřív zřejmě rozjímá v tichu, potom se tam objevíme i my a spolu se pomodlíme ty ranní, když si to byly i noční modlitby církve. Hodinu. A potom je mše svatá. Víte, to je takový zvyk asi všech křesťanů. A jistě zvyk pražských arcibiskupů. Já jsem zažil i pana kardinála Berana, včera to bylo 33 let od jeho smrti, 17. května, který dokonce tam do té kapli už byl, už chodíval v 5 hodin. Tam je to zřídlo. Jestli se budete ptát sami sebe, jak je to možné, že může tolik vykonat? Jak je to možné, že ho pán Bůh takhle vede? Jak je to možné, že má takovou boží ochranu? Tak tam je to zřídlo, v té modlitbě. Beze mne nemůžete nic učinit, říká pán Ježíš. A ta síla přichází právě z té modlitby, z božího slova a z Eucharistie. A tak jsem dnes opravdu, jak to říkal sám pan kardinál, poděkovat pánu za to, že nám ho dal. A přát mu co? Normálně se říká, tak hodně zdraví. A tomu jistě přejeme. Ale víte, ono to zdraví není všechno. Já znám lidi, kteří jsou zdraví jak řípa, a přitom jsou nespokojení a nešťastní. A znám lidi, kteří trpí a přitom jsou plní radosti. Ono je ještě něco cennějšího než zdraví. A to je právě být na místě, kde nás chce pán. Plnit jeho vůli. Naplňovat právě ten plán, ten projekt, který Bůh měl, když nás poslal do toho světa. A to chci právě otci kardinálovi popřát. Za to chci si modlit. Pro něho i pro svatého otce, který dnes také slaví narozeniny. Aby právě naplňoval to, co kdysi udělal, to do tvých rukou svěřují svůj život. Aby se dal, aby on se už dal, aby žil právě v té jednotě s Bohem. Protože potom se na něm naplní ty přísliby. Pak bude mít takovou vnitřní radost. Pak bude mít ten pokoj, který svět nemůže dát, ale právě proto naštěstí ho nemůže ani vzít. Pak bude plný naděje a bude nám říkat to, co tolikrát opakuje ten svatý otec, na něhož právě dnes také vzpomínáme. Nebojte se. Nebojte se, Kristus stál z mrtvých. A on je s námi. Já budu s vámi až do konce světa.